Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Stellaris a z našeho let's playe za Synthoid Hive z DLC Synthetic Dawn. Kolonizujeme Nusakan, stavíme Frontier Outpost na Temu a budujeme další kolonizační loď pro kolonizaci pravděpodobně runy. Já jsem teďka přemýšlel, co jsem vlastně chtěl minule dělat, ale teďka, když na to tak koukám, tak no, připadá na wow, připadá Fangkor a runa. Pravděpodobně vezmeme runu, tam je ta arktická planeta. Zde by bylo tak ideální místečko, protože zde máme minerály nebo energy kredity, zde máme energie a zde máme minerály, tak se to tak asi... Tady je sice physics, ale to nevadí. To je tak ideálně, takhle ty do kříže a... Je tady vysoká gravitace, takže budovy budou trošku dražší. Habitability nás vůbec nezajímá. Máme zde ještě nějaký planety se zajímavýma úkazama. Zde je třeba habitability, grow speed, to nás taky nezajímá. Jako syntoidy, zde není nic. Dobře. Budeme muset začít něco dělat s našimi energy kredity. Ono to je způsobeno ten mínus hlavně díky tomu, nebo hlavně kvůli tomu, že máme tu kolonizační loď. Ona brzy už, to pustím teda mezi tím, ona ještě není v půlce, ale snad brzy. To kolonizujeme a vyrovná se to, jenže v té době už budeme mít dávno, nebo teďka se staví ta naše další kolonizační loď, takže tím pádem se to ještě zhorší, ta situace. A zhoršila se i díky tomuhle, ale mohla by se lehce zlepšit možná díky postavení tomuhle, jenže to se, to je takový na tému tady, se zaplatí, no, to je k ničemu, protože ta stanice, která bude tady těžit, stojí jeden energy credit, no jeden tady je, takže to jako jedna minus jedna je nula, že jo, takže nic nezískáme a nic ale ani neutratíme a získáme jeden minerál, no, ale tady budeme chtít kolonizovat tuhle planetu a myslím si, že až co nejpozději, protože za A je taková, My to nemůžeme. Težko, že nemůžeme tam jít odkrývat ty políčka dřív, než vlastně máme tu kolonii, abychom si připravili ten výsadek, že to taky trošku nedává smysl lehce. Že třeba si chcete připravit půdu pro výsadek. Ne, já nemůžu stavět tohle z toho. My se podíváme tady, takhle. Budeme stavět energy kredity. Tak. Colony ship máme připravenou zde, pojedeme tedy na runu, na zipiru, můžeme upgradeovat, můžeme výborně, tak necháme to zase běžet, ať máme nějaký minerály a můžeme zase upgradeovat budovy, přidáme asi rychlost na dvojku, to je tak ideální a výborně spojujeme se. Tohle by dělal starosti velké, tohle 5000, 2000, to prostě bude děsně drahý a náročný a úplně si nejsem jistý, že to zvládneme, ale uvidíme. Tak já mám konstrukční loď tady můžu stavět jen minerály, což je sice dobrý, ale úplně mi to teďka nějak neláká. Tady mě láká tohle to. Čtyřkovej, wow! Construction complete. Co jsme to konstruovali? Fully surveyed. Spaceport. Výborně, spaceport. A další. Akira. Hele, Akiro, ty půjdeš sem asi. Tak, a pak bys mohla jít sem. Tak, výborně. My jsme tady udělali spaceport a můžeme tak začít stavět destroyery. Ty destroyery jsem už navrhl minule, že? A myslím, že jo, jsem takový šikovnej. Navrhl jsem dva typy, jeden vlastně abychom viděli, zdali... Který je lepší, že jo, občas ty medium a small zbraně udělají nějaký rozdíl, ale v tomhle případě ten rozdíl je jedna setina. Mě jenom štve, že já nevidím tu military power, tady tohle, tenhle údaj, který vidíme tady. To není tohle, to je damage za vteřinu nebo za nějaký časový interval a to není to samý. A nevím právě, kdy vidím ten údaj, který je tady, jo.
No. Ono je sice dobrý třeba, že tahle sta... Budeme stavit teda ten kermel, on má o jednu setinku, dobře, budíš. Budeme stavit kermel a budeme ho stavit teď, 1046, to nemáme na něj, ale potřebujeme spíš podpořit naše energy kredity. Co? Crystalline Androids. A si se myslím, Akolam zase. Akolam někde tady se nalezl. OK. Oh, shit. Opalglek nám vyhlásil válku, což znamená, že my budeme začít, že se začneme stavět destroyery, to je jasný. Budeme muset ale povolat na pomoc Alarijské impérium, to určitě. A hlavně se chci podívat teda, my si můžeme zadat, ne zadat, jsou jejich požadavky, oni požadujou, tyhle všechny planety, OK. Dobře, ne. Máme peníze, na Mechazu tedy vybudujeme, ježišmarja, jaký jsem to říkal. To bude bordel, já ho vyhodím tenhle ten jeden. Tenhle vyhodíme, jasně. Kermel necháme pouze. Na Mechazu, kermel, tady seš. Začneme budovat naši flotilu destroyerů. Sopky, no my budeme muset začít chtít, my budeme chtít i podvodní ty nějaký záležitosti. Co to je? Cheaper war demands. O, to by nebylo špatný, když teďka válčíme, ale to docela drahý, to jen tak nestíneme, máme plus 13%. Tohle z toho není špatný, co to dělá? Ship upkeep minus 10% a engineering, to je modul. Ship repair speed plus 50%, ship upkeep minus 5%. To mě úplně neláká, abych pravdu řekl. Co to dělá? Siphon energy transfer medium of target... To nevím, co to dělá. Asi to je úplně nepotřebný pro nás. A prostě zbraň nějaká, no. A dělá to velkou damage sheetům. Já odblokuju, já přemýšlím nad biolabkou dvojkou a nebo nad těmi políčky, protože budeme kolonizovat v brzké době taky mořský svět a chtěl by to mít možnost odblokovat tyhle ty políčka, takže uděláme tohle. A dobře. Diplomacie, kontakty, kde jste? Alarijské impérium. Jak je na tom Opalglek? Oni jsou superior, sakryš. No, v rámci síly, že jo, oproti nám. Minimálně. No, se vším, sakryš. Alarijské impérium, hoši, šli byste s námi do války. Teď kdy to tady ještě najdu? Jestli to tady jde vůbec. To tady není. Tady jenom vlastně sformování obraného paktu, na což potřebuji být v míru, což jsme měli udělat před tu válku pravděpodobně. Takže teďka nám asi nepomůžou. Leda by to vyhlásili sami. My můžeme jenom je urazit, můžeme uzavřít hranice pro ně, můžeme jim zrušit garanci nezávislosti, můžeme zrušit náš pakt neútočení a můžeme nabídnout obchodní dohodu. V obchodní dohodě se nachází jenom obchodní záležitosti, takže bohužel nemůžeme nějaké přizvat do bitv, do války. To je nemilé, v skutku nemilé. Naše flotila by měla asi brzy tedy zaujmout postavení někde na Feratonu, pravděpodobně zaujmeme postavení. Ne, proč jsme se objevili tady? Já se chci objevit tady na Izvalu.
tak šup na Izvalu. Tak, tady máme náš výsadek. Tuhle tu flotilu sformujeme. Kde máme další tu naši... Kde? Tady. Oh, OK. Jsi upgradeovaný? Je upgradeovaný. Můžeme ještě než odletíme nějak upgradeovat? Dvojky, dvojky, dvojky. Nemůžeme. To je všechno, co máme. V současnosti. Dobře. Dobře, to znamená, že flotila Perekova armada se přesune na Feraton. Stejně tak Hisnakova armada, tvořena jedním, jednou korvetou, tam se spojí. A začneme budovat flotilu. Na Feratonu bychom mohli budovat korvety. A na Mechazu destroyery. Potřebujeme asi budovat destroyery teďka, pravděpodobně. A my jsme do... Sakra, my jsme tady dávno dojeli, co? Jo, kde jsme? Tady jsme. Kolonizuj planetu. Sem to dáme. Runa Prime, výborně. Tak. Běž tam, kamaráde můj. Kamaráde, kamaráde, kamaráde. To je stále není naše. Kdo ví, jestli... A bude to naše. A, výborně. Počkej, dvě? To fakt. Jo, jakože dvě, jakože zabírají dvě, jako tohle, naval capacity, OK. Tak jo, to jo, to beru. A i taky jsem. Já bych teoreticky mohl jakoby nastavit ten bod tady, že jo, tady nějaký ten, blablabla, jak se to tady dělá, rally points. A bychom mohli udělat tohle, rally point. Ale upřímně se mi ani moc nechce to dávat. Nevím, necháme to takhle, budu to přesouvat ručně. Dobře, dobře, dobře. Ty energy kredity jsou na tom špatně, sakra, musíme, ale... budovat destroyery, tak... A budeme mít peníze na vybudování... korvety, takže takhle. Dobře, zahájili jsme kolonizaci Runy 3. Dokončena by měla být v nejbližší době kolonizace Nusakanu. OK. A... Oh, Commonwealth of Man, to jsou tady, nám nabízí obchod s jezdními mapami. Dobře, proč ne? To jsme to se toho dozvěděli teda. To jsme si toho dozvěděli. Tahle vědecká loď nemá co na práci, takže by se mohla vydat kam? No nikam, tady jsme to všechno vyzkoumali. By se mohl vydat sem třeba. Z toho bude incident pravděpodobně. Sem. I takhle, hele. Oh shit. Nemůžeme to vzít. Ne. Ne. Takhle ne, to je blbej příkaz. A jeď sem. Aha, sem, tak, výborně. Můžeš jít sem? Dobře. Máme, počkej, no, se můžu podívat, jestli máme nějaký přístup na ty hranice. A já tam nechci chodit. Máme otevřený hranice s nimi, ale proč je dráždit, že? že zrovna Opalgle k nám vyhlásil válku. Přitom jsme s nimi byli celkem za dobře. Oh boy. Takže... A! 2800 síla flotila, no to si děláš. Jo, to mě teďka úplně nezajímá, my musíme jít, kdyby budeme mít 1800. To mě nezajímá teďka,
No prkínka, budujte destroyery, nemáme destroyery. Budeme mít až v příštím kole. To nevidím dobře, budeme muset uzavřít mír, protože tomu se neubráníme. Tak, už nám útočí na planet, na to. Spojte se, tak. A zaútočte. Tohle nebude dobrý, naše flotila mizí pod náporem opalgleckého impéria a naše flotila byla rozmetána v řádu sekund. Admirál Indan zemřel. Wow. Bitva, ty vole, my jsme jim neudělali ani ťuk. Tím jsme přišli o Feraton. Tím jsme komplet přišli o Feraton. Zemřel nám vůdce. To je špatný, protože my nemáme flotilu. Jo. No, vy hoši, jděte zpátky na Mechas. Ty vole, to bylo rychlý. Haha, to bylo hodně rychlý. Já jsem se soustředil na míru milovný rozvoj našeho impéria. A pravděpodobně se to asi nesetkalo s příliš velkým zájmem zdejších. Jste tady, hele, ty nikam nechoď, ale vy zůstaňte tady všichni. Tak, no, vy se spojte. To je silná armáda Mechazů, můžeme tu destroyer stavět. A můžeme stavět na Izvalu, můžeme stavět korvetu, ne, taky destroyer, ne, počkej, to je furt tohle z toho. Počkej, já chci na Izvalu. Tady nemůžeme, nemáme spaceport ještě postavený, takže korvety tady budeme budovat. Dvě. Tak. No dobrý, no, tak to jsme úplně jako... útočí teďka na... Nám útočí na povrch. A zabral nám naši planetu. Takže Feraton je obléhán, nebo spíš byl obležen. Teď zaútočí na Geagavu. Geagava, ta stanice má 408 military power, což není moc. To se příliš... To příliš nám nepomůže. Na Zipiru bychom měli stavit ještě korvety. Protože než se dostaví korveta na Mechazu, tak destroyer na Mechazu, tak budeme mít peníze na další. Jo. Jsme trošku zaspali vojenský rozvoj. Tak, Mechas je hotovej a destroyer. Můžeme jenom doufat, že mu toto bude stačit, ale očekávám, že tomu asi tak nebude. Takže... To je špatné. Dobré. Někdo by měl zaútočit na ten opalglek. Alarijské impérium, proč vy nezaútočíte? Proč mi nepomůžete? Vy jste teda spojenci, to je mi teda. Ty bláho, já bych mohl vyjednat, že jo. A oni vedou, ty jo. Kdybych já teďka vyjednával mír, tak bych jim musel dát Feraton. A ani to ne...
Jo, já bych musel dát všechno. A feratonin dát, to přijdeme o... Fo. To je nemyslitelný. Takže... Jo, na Mechazu můžeme postavit... A 246, ok, tak nic. Myslím, že to je míň, že to je 234. Ah, destroyer, tak, další. Kam pak letí jeho flotila? Raději ani nechci vědět. Co jsme to vyzkoumali? Lepší armor. To by nebylo špatný, to se nám může hodit. Torpéda by byly fajn, ale my nemáme tenhle slot. Crystal plating, to by bylo hezký, ale to bude trvat hodně dlouho. Ajajajajaj, afterburners. By taky nebylo špatný asi mít. Coil gun, nevím, jestli coil guny nám nějak extrémně pomůžou. Můžeme to vyzkoumat, ale... Můžeme to zkusit při nejhorším. Tak, můžeme budovat... Přemýšlím si mezi tím korvetu, anebo to nechat ještě na destroyera. Asi necháme na destroyera, počkáme na... Destroyery. Tak, to je hezký systém tohle. Vua, podíváme se na Vua. A tady je nějaká primitivní civilizace, okej. Okay. Možná můžeme postavit ty... Jak se tomu nedává? Ty pozorovací stanice. Ono by nám to mělo dávat influence, ne? Ty pozorovací stanice, když si úplně nejsem jistý. Jasně. Jsme zase v mínusu. Oh, Opalglek vyvolal rivalitu proti Commonwealth of Men. To by mohlo nám pomoci. S tím, že Commonwealth by se mohl přidat do války, respektive by mohl vyhlásit válku Opalgleku. Tak, jak vypadá naše flotila? Naše flotila... Ralpakinova flotila, 653 firepowerů je stále velice málo, ale už je tvořena aspoň 5 destroyery. To nám... Au, počkej. Vy sraby alariští! My zrušili garanci nezávislosti. Ale Commonwealth vyhlásil Opalgleku taky rivalitu. To je dobré. Mohli bychom se podívat na Commonwealth. Máme špatné vztahy. To není dobré, ale... Můžeme jim zajistit nezávislost. Bude nás to stát 0,50. My bychom mohli zrušit zajištění nezávislosti pro Alarijské impérium, protože když ho zruší oni nám, tak my jim ho zrušíme taky. Takže asi takhle, pánové. My si počkáme na dalšího destroyera. Já bych chtěl postavit si další korvety, ale počkáme si na dalšího destroyera. Kam ležela ta jejich flotila, ty bláho? Construction complete. Obávám se, že ani tato nová flotila nebude schopna porazit obrovskou armádu Opalgleku, nebo obrovskou flotilu. Communications alert. Co to je? Confederated Hem Tribes. Co jste za čuši? Kde jste vy? Confederated Hem Tribes. To jsou tady.
Z Galaxy Oni mi dohoda ono tučení, jasně, proč ne? To mě nevadí, hele. Komunikace, kurátor Alpha Enclave. Co to je? To nevidí, to zde... První kontakt s kurátor Alpha Enclave. Greetings, our creators, our ancient orders. We failed extinction of the galaxy from this one. She was, but no, we are willing to share some of our knowledge with you for a price. OK, well met, dobrý den. Dobrý den, hoši, jak se vám daří? Víte, co mohla být sranda? Teď jsem nad tím tak přemýšlel. The constant conclave. We picked up a signal if we didn't meet Alex Fire. Co mi to dá? My na tohle nemáme teďka čas. Asi úplně si myslím. Co? A nevím, no. Ale jo, dáme tohle. 150 vůbec sice fajn, ale nemáme na to teďka úplně čas. Za chvilku budeme moci vybudovat další destroyer. Šup, příští měsíc. Teď jsem nad tím tak přemýšlel. Ale komunikace, sakryš, co, kdo zas, co zas chce? Obchodní nabídka od Commonwealth of Man. Research, jo? Co to dělá? Jsem nikdy moc tady. Gives the other party 20% research speed. Ale jo, proč ne, hele? A to je pro nás. To je pro nás velice výhodné. Oni nám dají 8 physics, 3 society a 6 engineering a my dáme pouze 5 society, 4 engineering a 1 physics. Ano, souhlasíme, tato smlouva může být uzavřena na 10 let. Přemýšlel jsem nad tím, že ta jeho flotila vyrazila sem do těchto končin, ale zde jsou krystalické bytosti, o kterých on nemá ani páru. Pokud na ně narazil, jeho flotila byla zničená, rozmetána, což by mě děsně bavilo. Hua, hua, hua. A my bychom to mohli zjistit, víte, jak bychom to mohli zjistit? Takhle. A to tak, že tě pošleme sem, a že tě pošleme sem. Teoreticky by to mohlo být spíš takhle, nebo spíš rovnou na Feraton. Podívat se, jestli tam náhodou někdo není. OK. Tak jo. Technological acquisition successful. Hele, mohli bychom postavit korvetu, máme peníze nějak rychlejc teďka, takže na Izvalu postavíme korvetu. Co jsme to získali, jo, políčko. A jak se to jmenuje, bažiny. Network Junction, Unity plus 4, dobře. Naval Capacity. By možná chtělo teďka vybudovat Naval Capacity, potřebujeme větší flotilu, než máme, než můžeme mít. Dobře, pustíme to zase na chvilku. A bohužel si nemůžeme dovolit nic moc stavět. Ani na nových našich koloniích, to je špatné. No nevím, proč jsi na jídle, kamaráde. Nebuď na jídle, buď na minerálech, tyjo. Ne, buď na energy kreditech. A ne, na minerálech teďka buď. A ty jsi na 5, dobře. Se mi líbí, tak. Výborně, další flotila dokončena. Nebo další destroyer dokončen. Flotila nabírá poměrně zajímavých obrysů už konečně. My to ukončíme dneska už, ale až se dostane naše průzkumné plavidlo. Improvizované průzkumné plavidlo tam, kam má. Warp drive, LMS, to by mohlo být dobrý. Ono to by nám to mělo snižovat. Zvyšovat ten dosah. Jo, dáme tohle.
Tam se nic lepšího nemáme teďka. Tak. By měl jít rovnou na Feraton, takže se tam podíváme. Zdá se, že zde nic není. Zdá se, že on zautočil a zdrhl. To je divné, ale to se mi nechce líbit. To znamená, my prozkoumáme zde tyhle ty systémy s krystalickými bytostmi, abychom zjistili, jestli náhodou zde nebyla nějaká bitva. Protože pokud zde proběhla bitva, tak my se vrátíme s naší flotilou, zabereme Feraton. A nebo, víte, jak bychom to mohli zjistit, kontakty Opalglek. Superior, furt je Superior, tak nemohl přijít o flotilu. Fleet je Superior. A technologie je Superior. No dobře. Dobře, hledajte se. Taková prekérní situace, do které jsme se dostali. Budeme muset budovat, dokud nevybudujeme dostatečně silnou flotilu, ale obávám se, že nám to možná asi ani nebude stačit. No, uvidíme. Budeme muset doufat případně, že se Commonwealth of Men přidá do války a zničí Opalglek společně s námi. Každopádně, tohle je pro dnešek vše. A já vám tedy moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Stellaris. Z našeho Let's Play za Synthoid Hives, DLC Synthetic Dawn a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.